Čau, sleduješ další Lukáš Káru a se mnou je tady jedna z nejrychlejších žen v České republice, Eva Samková. Čau. Seš rychlá i za volantem? Možná někdy až moc. Jo? Takže ne, divočíš? Ne. No, jako nedivočím, ale občas myslím si, že když si sednu za volant, tak mám takový jako pocit, že proč ty lidi, když je 70, proč nejedou aspoň 70 nebo 75, protože stejně pak člověk jede 70 do opravdu. Takže ty všichni zdržujou vlastně. Jo, jako jo, ale já si myslím, že to je možná tím, že jak hodně trávíme času v autě, prostě na cestách, jedeme z ledovce domů a zpátky a tak, tak prostě nechceme zbytečně trávit moc času za tím volantem jako zbytečnýho, jakože jedu rychlejc, ale myslím si, že je to furt v mezích. Jako. Dodržuješ předpisy? Jako jezdíš rychlost 50. No, tak jako já vím, že když jedu na tachometru 50, tak jedu pomalej, že jo, takže jezdím tak 55, 60, když jsou kamery. No to mi právě řekni, jo, tak je tam 50, tak kolik si dáš na tempomatu? Tak 55, že jo. Jo, dáváš o 5 víc? Tak o 5 až 7, ale já nemám ráda, když je tam zase jako na tom tempomatu sedmička, mám ráda, když je tam buď na konci 0 nebo 5, musí to být buď 55 nebo 6 nebo takhle. Já třeba jezdíme 137, já nevím proč, já jo, mám rád ty sedmičky. Jo, to já bych nemohla, to jo. Já mám i teplotu určitou danou a potřebuji, aby i ten spolujezdec, protože se to dá ladit, že jo, to tak teplotu mám jakoby na obou, i řidiči spolujezdec stejnou a i hlasitost na rádiu musím mít jako buď 5 nebo 0 to končit, buď prostě 25, 30 nebo 35, 40. Ty máš takovou tu poruchu, že přijdeš domů a pětkrát zasneš, rozsvítíš? Ne, to nemám, ale tohle fakt jako potřebuju. Tak to je vtipný. Tady ta nemoc se mě teda vůbec netýká, ale už jsem ji slyšel párkrát, no, takže úplně v pohodě. Co jsi nám to přivezla? Já jsem vám přivezla Ravku v hybridu 4x4. Je to modrý? Takže. Přesně, to člověk pozná, podle toho to mi pak taky došlo. A je to 2,5 litr. A nevím, kolik koní, 190 něco? 7 třeba. Je tam ta sedmička, pozor. Je tam ta sedmička, jo. Tak 197. Tohle asi nebude tvoje první auto, takže ne. By mě zajímalo, jaký bylo tvý úplně první auto. A v kolika jsi dělala papíry? Dělala jsem klasické papíry, že mi bylo 18 a pak jsem se šla hnedka za týden podle mě pro řidičák. A já vlastně hnedka první auto měla, já nevím, v těch 19 od Toyota Aurise vlastně, protože jsme podepsali takže hnedka smlouvu. Takže jdeš fakt Toyota prostě jo, furt. Jo. A ve kterých ještě jezdíš teda? No měla jsem Aurise a pak jsem měla zároveň ještě Aygo, že jsem měla v jednu dobu dvě auta, ve kterým jsem jezdila nějakou dobu a pak jsme ho vydražili a peníze z dražby šly na podporu neslyšících sportovců, který s náma společně trénujou. A pak už jsem měla vlastně Ravku po olympiádě, takže do olympiády jsem měla Auris a Aygo. A to Aygo bylo super, prostě po Praze, že jo, to jsem jako neřešila vůbec. No a pak už jsem měla jenom Ravku. A když takhle cestu po zahraničí, tak v Americe jsme měli půjčený na závody Land Cruisera, tak tam to hodně frčí. A teďka na dovolenou, co jsem byla v Americe, tak jsem měla Forerunnera. Na to, že je to 2,5 litra čtyřkolka, tak mi to žere prostě 6 litrů jako v tom benzínu. Takže to jsem se chtěla zeptat, 6 litrů po městě? Jo, takhle když popojíždím díky tomu hybridu. Takže s tím já jsem jako hrozně spokojená a furt mám asi víc jako myšlenky nastavený na tohleto praktičtější, než jako že to... Jezdíš někdy na tu spotřebu? Jo, já se totiž někdy nudím, dám si tam prostě tu spotřebu a snažím se i třeba úplně, když mám ten tučil náladu. No, přesně. Mě to baví i v tom, jako si s ním hrát, třeba s tím hybridem je to vtipný, že já fakt jako občas, jak mám jako ujetý věci, že teda musím mít nastavenou na nějakou teplotu, tedy tu klimošku, pak že musím mít na nějakou určitou hlasitost nastavený to rádio. Tak a i ten tempomat. Tak jsem i trochu ujetá na tohle, že jsem jako, mám vlastně dobrý pocit z toho a mám takový jako příjemný pocit z toho, když se kouknu, že to žere málo nebo něco takového, nebo já jenom třeba když natankuju, tak když vidím jako, že tam je... Tankuješ jako, taky určitý počet litrů třeba? Nebo? Tanku vždycky plnou, ale snažím se to vždycky zarovnat na nějaký pěkný číslo, ty já jsem asi fakt uchylná, to je strašný. To je super. My jsme tady to už trošku nakousli, takže automat nebo manuál. Jasně, že automat, jasně, jedině. Automat. Potom, co jsem, jako myslela jsem si, že nechci automat nikdy, že prostě si budu řadit a tohle, ale potom, co jezdím s automatem, tak už nic jiného nechci. Člověk v klidu, je to v pohodě, nemám stres prostě při rozjíždění do kopce, že jo, jako my holky a přesně jako po pojíždění v kolonách nebo po Praze, jako fakt nejlepší. A řadíš si někdy nebo ne?
Jo, když jedu z kopce, tak si podřezu, protože mám to, nějak jsem se to naučila a brzdím motorem a jak je to auto silný, tak tohle úplně v klidu brzdí prostě a i když to dám na tempomat a jedu třeba v tunelu a je to z kopce, tak to udrží prostě úplně v klidu na to, co jsem si nastavila. No a ještě jak je to hybrid, že jo, tak teďka mám parkování úplně v klidu všude, takže jsem úplně za vodou. To je třeba úplně skvělá věc, na kterou já jsem přišel až nedávno. No. Že s hybridem v Praze můžeš parkovat na modrých? No, darmo, na všech modrých a na fialových. Jakoby ty čárkovaný a musíte mít na té cedulce tu modrou nálepku takovou, jakoby na značce. Jsem ráda, že ta Praha to udělala, že podporuje jako hybridy a obecně, myslím si, že obecně i elektromobility tak mají, to parkování, že... Protože se snažím nějak tak jako... žít vůči nějak jako trochu vůči té naší planetě, abych se nemusela úplně stydět, takže samozřejmě třídím odpad, nějak se zamýšlím nad tím, jako jestli potřebuju nějaké věci a snažím se obecně ten odpad spíš nevytvářet, než ho třídit, ale když už musím, tak ho třídím. Takže mě to zapadá do celého toho mýho nějakého jako způsobu žití, který já uznávám a snažím se dodržovat. Takhle to celý objedem a já nevím, jestli tamhle zákaz vjezdu nebo ne. On je zákaz vjezdu už tamhle. Jo, to jo, ale ten neplatí. Ale, jo, no je pravda, že já ty zákazy vjezdu taky tolik neřeším. Jo. Protože mi vždycky jedu na nějakou akci a řeknou mi, pojďte sem takhle o tam tať ze zádu, tak jsem takhle jela minule. A oni, jo, vy už jste tady, ale tam byl zákaz vjezdu a říkám, si vás, to pro mě neplatí. A co pokuty teda, když už seš u tohle tématu? No, tak... Bodíky. Bodíky, myslím si, že mám všechny, že jsem o žádný nepřišla. Uh-huh. A pokuty... Takový ty, co jsou přímo na... Hele, zrovna fízlovat, teď nás chytnou, pane bože. Policisté. Takže takový ty, co mě, když mě změří přímo, jako chytnou mě, že teda to, tak je to občas takový, že říkají, je, dobrý den, a dáte mi podpis. Jo, a právě zkoušíš to? Ne, já to neskouším, oni sami většinou. To sami, jo? Ne, toto, ale jako samozřejmě dostávám... Nebo teda něco? Jo, na míň většinou třeba, jo? Ale ne moc často. Jako, já teda zase na druhou stranu jsem... Mě chytli takhle od těch 18, co řídím, což je 7 let, mě chytli takhle dvakrát, třikrát za rychlost a jednou nebo dvakrát je nám taková ta kontrola, prostě ukažte nám doklady a tak, a to bylo všechno v pohodě. 3, 2, 1, jedem. 3.19, torca, dobrý čoče. Sportovní mod, víš. No, protože Aurisy a tak, co jsme tady měli, tak jako ty byly pomalý. Jo. Kolik měli Aurisy, nepamatuji si. Říkáš mu nějak? Ravina jí říkám. Ravina. Ravina, no. Jsem si myslel podle Instagramu. Ale já jsem koukal, že ty máš taky přezdívku, ne? Já mám hodně přezdívek, ale asi Samčís, no. Samčís? Nejčastější. Samče, ty Krůta. Jo, Krůta, no to jsem byla mladá ještě. To mě baví, to mě bylo jako 16 hodně. Nebo kolik a to jsem byla Krůta. Věk. Moc jo? Jako občas jenom, protože to bylo v období, kdy jsme jezdili s jednou kámoškou a ta už přestala jezdit, takže jsme tak, ale to bylo furt, my jsme si buď Samčís, nebo Krůta, nebo mistrní světa ve válení Šunek, nebo... A my jsme si to furt takhle vymýšleli, nebo jako cokoliv jsem, Evinozius, nebo Samička. Tak jsem slyšel, že prej se s tebou nesmí lidi fotit po 10. hodině, jo? Sakra, to už se takhle rozkřiklo. No jo, jasně, no to je všude. No, to byl takový fórek, nebo jako občas jo, ale je to spíš, když jsme někde v hospodě, že jo, s kámošima a tak já vždycky hodím, jo, kámo, po 10. hodině už se nefotím, takže záleží, jak ty lidi jsou sympatický taky, ale většinou se s nimi vyfotím. Kážeš mi teda ten kufr, co tam máš? Ježíš. Ještě teda, než tam dojdem, tak by mě zajímalo. No. Ty jsi totiž podepsaná na tom autě. Jo. Vlastně, nebo teda jako lidi vidí, že to řídíš ty, už jsi s tím měla nějaký jako špatný zkušenosti třeba, nebo dobrý? No já nevím, jak moc tohle logo poznají, že je to přímo jako Eva Samková, ale tak jako Eva je to očividně, je to s knírem. A to mám právě logo od Nybertu a je fakt nádherný, já jsem s ním strašně spokojená, že to jakoby evokuje tu pusu vysmátou a to. A hrozně mě to baví. No a tady vzadu jsem podepsaná, že jo, přímo jako Eva Samková. Takže vždycky, když nějak předjíždím trochu hůř nebo něco, tak si říkám, že Bůh ví, co si o mě musí myslet. No, wow. Takže tohle je můj kufr. Jako je to taky, já jsem tak zrovna na tréninku. Mám takový pocit, že jo? Posilu a to nevypouštím, že ono je v tom voda. Mm-hmm. Takže dneska jsem to poprvé použila v posilovně, jo, tak to je jedna věc. Tady mám tu peřinku, to je z olympiády v Soči přímo, pod tím jsme tam spali a nechali nám ji, takže ji vozím sebou takhle furt.
tady klasicky prostě mi zbývá vždycky troška toho a mě se to nechce. Ježiš, tohle zná velmi dobře, takový ty zbytky, který úplně zbytečně se zvaně zas***ají místo. No a pak tady mám helmu a chrániče na skate a na longboard. No a pak tady mám skate a pak tady mám ještě longboard. Je takhle, tady ještě schovaný longboard. Jo, tady je všechno zabalím, že já tam vozím i psy. Tak to, takže tady mám skate, longboard. A tady mám nějaký pitíčka. Tohle jsem dostala od mamky jako dárek Vánocům. Tak to se hodí zrovna na zimu, ne? Skvělý. No, já si myslím. No, takže to tady nějak tak jako vegetím si v tom. A tohle je vlastně taková špinavá deka, tu mám vlastně na kolo. Já, protože já, když složím celý, tak jsem tam úplně v klidu, vejde kolo velký, takže do toho balím vždycky kolo. A hrozně miluju, když prší, tak si jako nestírám vzadu a stírám si jenom, když chci. A mám hrozně ráda, když se tam jakoby nahromadí vzadu na tom skle víc vody a já si stírnu a vidím, jak to jakoby setře tu velkou hromadu vody a pak zase jako to a koukám se na to prostě. Já jsem se na tenhle rozhovor dneska jako je hrozně těšil a jsem ještě nadšenější teďka, protože mě baví, jak máš takovýhle super úchylky. Já se musím zeptat na ten tvůj styl. Ten je s trenérama dělaný, nebo jsi si na ně přišla sama? Myslím tím to, že ty opravdu jako hodně mácháš rukama a hodně prošlapuješ ty boule. Na rozdíl od ostatních holek mi přijde teda. Naučila jsem se to díky nim vlastně, protože oni to po mně vyžadovali. Tam jde o to, že ty ruce člověku pomáhají prostě v tom hejbání se nahoru dolů a vlastně člověk zefektivňuje ten pohyb. Já jsem nikdy neměla styl jako, že bych úplně sledovala nějakou holku, že bych chtěla jezdit jak nějaká holka, já jsem chtěla spíš jezdit víc jako kluci, takže možná proto. Zapamatovat si všechny tvý medaile a úspěchy, to prostě asi ani nejde. Je tam toho strašně moc. Zranění taky jsou dobrý, to jsem se tě chtěla vlastně zeptat, jestli jsi teďka zraněná nebo ne. Seš podle mě. Vlastně nejsem, nebo dostala jsem se ze zranění, já jsem zvyklý kotník z trampolíny a z minulého roku mám vlastně roztržený rameno furt a to už jakoby jsem si vyprdla na tu. Takže vlastně operaci, pořád. Takže to... Ty ramena si vyřeší, až přestanu závodit, říkám. A ještě mi řekni, jak to máš s X Games? No. Protože tam jsi měla nějakou medaili 2014, myslím, ne? A 2016. A 2016, A to bylo, 2016 byla jaká? Taky stříbrná, bohužel. Taky mám jenom dvě stříbrný. Je to v Americe o dost jinačí než v Evropě? Protože co já vím, tak ve freestylu třeba jsou ty skoky víc nakopnutý, Evropani na to nejsou tak zvyklí. Hele, ta trať je trošku jiná, ale je vlastně skvělá. My tam jezdíme nejradši kvůli tomu, že je to takový v klidu závod. Jako tam přijedeš jenom já, dva trenéři a servisák, máme prostě takovej už jako motýlek, kde jsme právě jako už kámoši s tím majitelem, takže nám to dává za lepší cenu, protože tam je to strašně drahý všechno. A ten sníh je tam geniální. A zároveň, protože mají čas jenom na mě a ty tréninky jsou tam fakt, je tam 12 holek a 24 kluků, tak je to, jak kdyby si jel s kámošema na trénink, prostě jenom si volně zajezdil. Ty tam prostě přijedeš, je 2 hodiny trénink, ta trať je prostě skvěle šejplá, je příjemná, hlavně ten sníh to dělá, ten sníh je prostě extrémně suchý a je hrozně příjemný, fakt drží, ale je měkký. No a do toho prostě tam jezdíš skútrem nahoru, takže vždycky přijedeš, stojí tam fronta 10 lidí, pokecáte si a nahoře nikdo není, žádná tlačenice, takže 2 hodiny si tam tak jako pohodu jezdíš a pak jdeš domů. Takhle máš 2 dny trénink, pak je závod, který je odjetej víceméně hned. I ta atmosféra, ty trenéři jsou takový víc v klidu, protože mají čas jenom na mě. Když mi to jde, tak jsou úplně v klidu. Takže to jako, jenom prostě to vždycky nevyšlo těch 5 centimetrů, no. Určitě by neměli dělat, a to se teďka teda furt hrozně omílá a já si na to dávám už hrozně bacha, ten telefon, že jo, ten je strašný, prostě za volantem, že se člověk snaží, nebo jenom skoukne, že jo, něco, nebo já nevím, jako, takže to určitě i sama vím, že prostě občas do toho čumím a je to prostě fakt zlo. A co by, vadí mě, když prostě třeba jedou v rychlejším pruhu a můžou se odbočit do pomalejšího, že jo, a zdržujou. V tom levém, to nebo je v prostředním. No. Jo, a to podle mě Češi vůbec nechápou, že když jsou jako 3 pruhy, tak mně přijde, že ten třetí je jako nějak zakletej, že tam nesmějí, nebo já nevím, jestli tam mají zakázáno, ale že prostě to přece jako, teď může jít ve třetím a pak si přijede do toho prostředního, to mě vadí, to podle mě Češi vůbec neumějí. Moc ti děkuju, že jsi dorazila, díky moc. Bylo to milý.